Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu mírně lehtivého zvířecího dobrodružství. Kriste. Není problém, tak já přijdu. Já jsem ožravá dýva. Já nevím, který z nich je pindě, oni se žijí jmenují jako péra prostě. Pindě šulín, vole. Chytej pindě, nebo tě chytnu za pindě. Samozřejmě, že všichni byli nesmírně vzrušení. Musím pomačkat Mišpolína, Pindu a Bobíka. To jsem zvědavý, jaká všelijaká udělátka tam budou mít. No, doufám, že tam nebudou mít žádný udělátka. Pak mu ukážu. Přijde strejda Bukvík. Nemohl bys mi ho ukázat? Ne. Obrázek Pindi. Já nechci obrázek Pindi. Takhle rychle roste, jedině bambus. Ježíš Maria, už nechte těch dick jokeů, ty vole. To bylo nějakého šramotu v ložnici. Ježíši Kriste. O tom však nechtěla Fifi ani slyšet, kruce si raději vzala Pindi. Strýček Bukvík jej kdysi schovával do škvíry na zápraží. Ach bože, strýček Bukvík se prostě, ten se nezapře, vole. Bukvík to schovával do škvíry. Pindě usnul tvrdě. Jejda. Když na něho šaháš, tak se zvětší. Sáhněte si, nechá se pohladit. Jo, určitě se nechá pohladit, po šulínkovi. Pindě úplně štětku. Pindě chce štětku. Na, už si nutí Pindě. Vidíš? Oh, ona ho hostil! Pindě, kde jsi? Pindě, kde jsi? To říkám vždycky, když jdu na hajzl. Tady ti čouhá kus tapety. To není kus tapety, Pipinko. To je kus něčeho jinýho. Pindova mumie. Pindova mumie. To říká tomu ustřihnutýmu. A ona už je nos, já už asi vím, jak bude Bobík hubnout. Já jsem jí polechtal a Fifinka byla volná. Bobík vlezl Fifince do postele, nebo co, že zmizel? Už jsi zapomněl, co jsi včera večer vyvedl? Jo, ty nevíš, co jsi včera večer vyvedl, chlapče. Upadla mi. Moje pravá koule. Máme pro tebe překvapení. Pindě ti ukáže Bobíka a Bobík ti ukáže Pindíka. A Mišpulín vyšpulí. Až uvidíš, co všechno umí. No, já myslím, že Fifika už ví, co všechno umí. Ale Pindě, nevíš, kde se hnat s ní. On se chce sfetovat. Musím jí nějak zpevnit. Tak tam jde jabko, zkus tam strčit to jabko, kurá, protože vidět, co se děje s tím jabkem. To je ono. Tak to mám rád, že to zpevněný, tak to má ráda i Fifinka. Neviditelný fantom je určitě Pindí. Pindě, ale jo, neviditelný fantom. On není neviditelný, Fifinka mu jenom ustřihla. Na šulinka. Nende. Jo, zkus to. Penis. Pindě dneska zase řádí. To nám dá klíč? Ježišmarja, kde ho měl? Na bezpečném místě. A společně si dáme do nosu. Ježiš, se dají do nosu. Co to zase dělaj? To byla líbačka. Ach jo. Ježišmarja, to je skupinová líbačka. A jdou na to všichni. No je. Tyto tabletky slouží ke zmenšení. Oni zmenšují Pindíka. Každým dílem musíme ustřihnout aspoň jednou Pindí. To je Mišpulínovo nářadí. Spím s ní každou noc. Aha, tak ne. Finka musí spát s panenkou, tři chlapí nestačí. Má lepší vybavení než ty. To jo, no. Budeme zase něco mačkat? Jaký mačku do šulínka? Velký bengál. To je, to byly ty orgie, kde? Přesně takovou trávu potřebuji. Já myslím, že ty potřebuješ trochu jinou trávu, ale nebudu ti do toho kecat. Finka neuvidí, ta by mi dala. Jo, ta by ti nedala, kamaráde. A teď najít stará vejce. To stačí sáhnout do kalho. Není nějak velká, je? A je plná hvězdné nádhery. Už jsem hotov, Bobíku. Ježišemaria. To jsme nepotřebovali vědět. Bude lepší na nic nesahat. Aspoň dokud je tady Mišpulín. Ano, počkej, až Mišpulín odejde. Kam si to chceš strčit? Dívat se ale můžeš, Pindě.
A je to tady. Do not come. On se mi zasekl. Jsou tak rychlé, že je nestihnu postříkat. Máš v inventáři pindu? Představovala jsem si ho trochu jiné. Už mu ho tam šplíchal a už je zmenšený. Je to... Pravá šelma, která řádila v naší ložnici, byla polepena neohroženým lovcem. Až my jdím s ním celý domek. To by bylo, aby se neunavil. Už máš dost, víc? Je tak velký. Řekni, až budeš hotov. Potřebuje tady někdo šulína. Tak končí ve stanici kalhotka. Dětka je úplně stvrdlá. Když páka chybí. Můžu tam zkoušet strkat všechny možné věci. Minimálně o třech bych věděl. Kouli hra? No, má dvě koule a mezi nima hra. Ne. Ale já jsem se těšila, že ostříhám fifinku. Je to vlastně taková malá černá díra. Květinová vůně. Obzvlášť na bobíkovo prádlo bude potřeba. Tak jestli bobíkovo prádlo obsahuje bobíka, tak to chápu. Han nehoří. Možná to chce plyn. Šprdele. Co bych tu s ním prováděl? To není odlet. A má také... Hned mi ho ukaž. No, sakra. A je to tady. Tak se na něj podíváme. To je prdeli. Za 100 korun na mě může být velkorysá paní v cukrárně. Cože na ně? Ta by tě byla... Ta by dala jí zapad... To já mám 13. Ano, doma v mrazáku. Jedavý, co nám řekne fifinka, až jí tohle ukážeme. Řekne, to je velký pták, takovýho jsem nikdy neviděla. Do holých rukou ho nechytnu. Do takovýho ptáka. Viděl jsi ho? Včera ve sprše. Kamarádovi uletěl. Ty bys si chtěl dovnitř, viď? Budeš čekat venku s ptákem v dlaní. Mohl bych mu loskutáka vyfouknout. Kdybych mu nechtěl vyfouknout loskutáka. Ti ptáci podají do klína. Rouchnivělý klacek střední velikosti. Jsi popsal dobře. Nezvednu ani to, co jsem dřív zvedal levou rukou. Už nás nenapínej. Pindě je celý napnutej. Mám zajistit přívod proudu. Vyčuráš se tam. To bude proud. A tomu myšpulínovu vynálezu nikdy nevěřil. Možná mluví o jeho... O jehož... Tady ochranu nepotřebuju. Tady ochranu nepotřebuju. Není tady fifinka. Zlomila se mi lopata. Na vyhul tu trávu. Takhle ne. Takhle ne, musí být zabalená v jointu. Připínáčky. Ježiši Kriste, jenom ne, připínáčky. To jsou fifinčiny. Co jste to tu prováděli? Co jste tu prováděli? To právě kdyby dělal nějaký sadomaso. Má radost. Takové velké díře jsem v životě nebyl. Ty máš ale ránu. Oh my. V ložnici je houba. Mám mykózu. Ještě boj. Kam šla fifinka, ona se šla přebalovat. Šla zkontrolovat houbu. Jaká to měj houba. Asi bych si ho měl položit na zem. Postělka je připojená a teď se k ní musíme připojit já s Pindou. No, připojte se. Se budeme muset střídat, Pindo. Polez ven, Pindo. Polez ven, Pindo. Kde jste se nedrželi staré, dobré hustilky? Nikdo se nechce držet tvojí hustilky, když mi špůjim vypadá, že má k tomu blízko. Robot na tohle, nebo na tamhle to? Robotek na tohle. Já chci taky robota, prosím. Kdo je mokřejší než já? Fifinka. Lepidlo je připravené, ale potřebuju nějakou štětku. Řekni fifince. Jsou ostré, jako můj šulínek. Moc hezky jsem to udělal. Ano, ale dneska ještě můžeme pokračovat. Co, Řído, jsi připravený na nějaké nové dobrodružství? Teď on vlazou oba do té chatky, tam se ulomí ty podpěrný ty. Show. Cook. Wash. Cook.
Děkuji vám za pozornost a těšíme se u dalšího videjka. Já jsem ožlává dýva. Habibi. Vína vám děka. Tanene. Není problém, já přiřeším těch ty peníze. Tanene. Vína vám děka. Tanene. Nedá si.